přátelé, tady je Melanie se CD pro život. Vítám vás u dalšího videa, dneska mám pro vás po delší době zase recept. Je to vegetariánský veganský recept a je to navíc z klíčky udělaný, hlavní složka jsou klíčky. Pro nás klíčky jsou asi nejoblíbenější a nejsilnější super potraviny, co známe, tak to používáme skoro denně. A mám radost, že náš klíčicí seriál vyvolal krásné reakce a spousta vás nám psalo, že jste taky začali klíčit, tak mám pro vás dneska další inspirace. Tak, ukážu vám, co na to všechno potřebujeme. Tak, tady vidíte všechny ingredience. V první řadě jsou to samozřejmě klíčky. Mám tady 250 gramů toho našeho nejoblíbenějšího mixu, směs mungo, čočka a cizrna. Recept najdete v dalším videu, co vám dáme asi do infoboxu. Pak mám tady tři mrkve. Tady mám kokosové máslo. Používáme z německé firmy Dr. Görg. Tam se to jmenuje kokosmus a je to fakt asi nejlepší, co znám z kokosu. Tady mám tři jarní cibulky. Další věc jsou semínka. Já na tenhle recept většinou používám konopné semínka, ty mi ale dneska došly. Tak mám tady směs piňových ořechů a slunečnici. Jsou namáčené, jak asi všichni víte, je vždycky dobře ty semínka namáčet, aspoň na chvíli, třeba 2 hodiny. Tak mám tady namočené semínka, pak trošku citronu, tady mám trošku vody, tady koření, vidíte tam himalajskou sůl, curry koření a trošku pepřu. A vedle máme ještě česnek, datle a tady mám kurkuma z kořené, kořenový kurkuma, nebo jak se tomu říká. Jestli nemáte čerstvé kurkumu, tak můžete používat i prášek. Samozřejmě, když to máte čerstvý, tak je to vždycky lepší. A kurkuma stejně je taková silná věc, že o tom určitě natočíme taky zvlášť video, protože my to máme moc rádi, přidáme to hodně různých jídel, že to opravdu léčivý koření. Tak, to je asi všechno, co na to používáme. Počkejte, já jsem asi zapomněla, kolik čeho tady z toho kokosového másla mám. 40 gramů a semínek 60 gramů. Jinak jsem to asi řekla. Tak a teď začneme, že nastrouháme mrkev a nakrájíme cibulku na malé kousky. To vám za chvíli ukážu. Tak, tady jsem teďka nastrouhala mrkev, nakrájela tu cibulku a to teď jenom přidám těm klíčkům. Tak a zamícháme. A pak zbyde už jenom připravit tu omáčku, ten dressing. A to je opět velice jednoduchý, protože jenom všichni ty suroviny, co máme, dáme do mixéru. Tady semínka konopné, anebo i tady směs piňových a slunečnici. Taky můžete samozřejmě používat kešu, pokud máte rádi. Tady mám ten kokosové máslo. Pokud máte slabší mixer, tak třeba stojí za to rozpustit to máslo a nakrájit věci na menší kousky. Datle, česnek a i tu kurkumu, tak to já vám jenom ukážu, jak je krásná tady. A dodává krásnou barvu. Pokud máte ale takový výkonný mixer, jak třeba náš Vitamix tady, tak to nemusíte ani nakrájet. Tady mám kořený jednu čajovou lžici curry, tam můžete zase buď sladší, anebo ostřejší, jak je vám to příjemný. Sůl a pepř taky přidáme.
Pak ještě jednu polívkovou lžici citrónu. Pokud máte k dispozici čerstvý biocitrón, je to samozřejmě lepší, ale já zase používám radši tady z DM-ku, že vím, je to v biokvalitě než čerstvý, ale nebio. Tak, přidám ještě vodu, samozřejmě filtrovanou, čerstvou, čistou vodu. Takhle to tam všechno mám. A dáme to tady mixovat. Tak, a vytvořilo se z toho takový krásný krém, který teďka přidáme do salátu. A zamícháme. Tak, a je to hotový. Takhle to vypadá. Já teďka jdu na zahradu, natrhám ještě trošku salátu a pak vám ukážu, jak my si to tady rádi dáme. Tak, tady jsem nasbírala různý saláty, divoký bylinky z naší zahrady. Tak je tam hlavně ptačinec, různý lebedy, popenec, rukola, jaký obyčejný salát tam taky je. Tak, a to teď dám na talíře. A na to dáme ten náš orientální salát z těch klíčků. A můžeme to ještě ozdobit trošku jedlí květy. Tady mám 7 krásky a zrovna nám krásně kvete kostival. Tak na to dáme ještě nějaký květy, aby to i vypadalo dobře. A pak už je to hotové. A tenhle recept má to hotový za ani ne 10 minut, pokud máte teda připravené klíčky. A opravdu vám to doporučím, abyste si to vyzkoušeli, protože je to krásný třeba oběd, když je horký den a chcete nějaký lehčí oběd, tak je to opravdu vynikající a dodává vám spousta síly. Tak jo, na dnešek je to všechno. Těším se na vaše komentáře a zdravím. Ahoj.